tam bylo? Paní učitelko, co se stalo? Kde je Albert? Detektive, potřebujeme vás. Dobrý den. Dobrý den, pánové detektivové. Máme tady pro vás případ. Ztratil se nám třídní maskot. Řekněte nám o tom něco víc. Samozřejmě. Vlastně sami nevíme, jak se to stalo. Nejdříve jsme vešli do třídy a zde seděla bezvládná paní učitelka. V skutku zajímavé. Kolego, mám na vás pár otázek. Nemáte třeba nějaké kamery nebo nějaké svědky, co by bylo u toho? Ano, pár svědků tu bylo. Byla tu Adéla, Aneška, Sofie a Eliška. Všichni jsme přišli těsně před hodinou a když jsme vešli do třídy, zdálo se nám, jako by se nic nestalo. Ale když tu jsme se všimli chybějícího Alberta a paní učitelky v bezvědomí. To je vše. Ano. Ne, není. Více se dozvíte na novém schodu. Co se tím ten tajemník už snažil říct? Dole už schodu. Sundejte to. Ale hoši, začali jste na špatným území. Teď si zahrajeme takovou zápas. Znáte tu. Mámo, puste mi to. Já tady Buď nechci domů. Já mám Buď ticha. Kluci, takže vy si máte dát pozor, kam šlapete. Střihněte si a ten, kdo prohraje, začíná. Takže tady komisař začíná. Prosím. Dejte hned. Ale, co jste tady vlastně vůbec dělali? Přišli jsme hledat ztraceného maskota. Albert jmenoval se. Třídy 9B. Někdo ho vzal, vůbec nevíme, kdo to byl. A stopy. Jaký tajemný muž nás zavedl k těmto schodům. Nevíme, co dál. Dál vás tady naši kolegové zvázali a odnesli sem, protože se soupili na naše území, takže když tak my vám dáme třeba kontakt nebo takhle a když budete chtít pomoct, můžete se ozvat a můžeme něco zařídit. A neznáte náhodou nějakého zloděje? No, jeden by se našel. Bude taky sobali. Kde je? Kde je? Tam je to. Bude co tady jste? To z vás vám maskota ukradl. Bude to sobali. Proto jste to udělali. Big Peppa se to podělal, Kdo je ten Big Peppa? ale já nevím, nějaký černý kabát měl, oblečený celý černý, a nějaký klobouk, jako v měl, nevím. A kde je? Nějaký podzemí tam byl, kde se tam snažil dostat, ale to se tam bylo. Moc ještě. Ale my jsme to udělali, co chceme. Máš
Potřebujeme tým. Dobrý Dobrý den, den, princezno. princezno. Potřebujeme vaši pomoc. A s čím potřebujete pomoc? Potřebujeme jednoho z vašich kouzelných skřítků. A kterýho chcete? 1, 2, 3. To jich máte tak málo? Ostatní dělají přijímačky. Máte tady spáče, nerváka a zahradního skřítka. Chceme si vybrat nerváka. Nerváku, tak jdi. Do klubu rváčů. A co je to? Nikdo si nesmí vymyslet tu burváku. Kapiš to? Jo? Kdo to je? To je náš šampion, David Tyson. Potřebujeme to. Bude hodně drahý. To jo. Potřebuješ si vydělat. Tomu ven. Konečně se setkáváme, Viktor. Na ně! Dobrý, tak pojďte! Proč si to udělal, Big Pepo? Všechno jednou končí. Nejdeme.